Já si sjednám. Já si sjednám klid, takže si zacpěte uši. Pojďte všichni blíž, prosím. Haló, pojďte naslouchat. Potichu. Nikdo nebude házet, nikdo. Ale bude bárovat. Čest práci, soudruzi. Vidíš, že mě natočil. Hello everybody, už jsem tady. Miloši. Ticho! Posloucháme Dendyho. A už tady neokřikujeme. Tady Potter má IQ houpacího koně. Pepe. Pojďte sem! Ať slyšíte, víte, co se bude dít teď. Takže, takhle trase, kterou půjdeme, nevím, kurva, tak budou asi zastávky, toto je první zastávka, na které odehráme první soutěž. Na tu soutěž bude potřeba, aby telefony, ale vy sami se stanete klávesnicemi telefonu. Na telefonu je klávesnica z 9 kláves. Z 10 kláves. Jo, holuby, tyhle, tady ty terče. Žádný houby, ale holuby, jo. Holuby, a ne holuby. Holuby. Aha. Týmu. Do týmu si každý si rozdělíte 10 různých kláves. Každý bude představovat písmenko nebo znak, který dostane, a ten bude pro něj po celou dobu neměný. To znamená, furt bude mít nulu, ale pořád bude mít jedničku s mezerou, nebo dvojku s A, B, C a podobné. Prostě těchto každý rozdělíte. A já chci taky natočit další. No, dobrý. Bechete to? Ne, já to máš, když budeš chtít. Ještě, je pro mě. Tak budeš ho dělat, chytáš kolik. No, já to budeš jeho. Trošku. Já bych to znal, že musím na oty. Ale já jsem to... Miloši. Tabár. Honzo, pozdrav. To je dobrý, takový je ráj. Já si udělám potom, no. Ale teď to točím, víš, Verčo. 10 km 20 by jako zdechně. Pozor, záškodník. A víš co tam? Jo. Já mám zaměstnit, že čepeci. Já to musíte přidám, ten gypsy.